druhé straně Podence, Asuras. To je jasný, teď už budou takhle breaky, ale ještě, že Podence nehrál na Kamaru, který byl úplně volný na druhé straně a dával by do prázdné brány. To už vidíme tu střelu, tu následnou, ale ten začátek té akce, tam byl Kamara úplně volný na zadní tyči. Ze dvou rohů Plzeň inkasovala, i teď je tam hodně dirigování, ale přesto přichází střela a gól Semeda, 4-0, 3 góly dostala Plzeň z rohu. Zase, já se nechci opakovat, zase se podívejte, jak je to kopnutý a kdo trefuje první balón, zase je to z první tyče. Podívejte se, teďkon balón, prostě na první tyč. Hruška nemůže ani vidět, balón reflexivně zasáhne, vůbec nic bych mu tady nevyčítal a pak samozřejmě obrovský šťastný tým dneska Olympiako, zase se jim to odrazí přímo k noze a Semedu dává do prázdní brány. Souhra stoperů, střílel Meriach, zakončoval Semedu, bohužel stopeři Plzně v tuhle chvíli neubránili svoje protějšky.